Ahoj, já jsem Maky, to dneska se u nějakého videjka, spíš informačka a zrovna akorát u nás v Česku spustili členství na YouTube, což je super, bylo to vlastně jenom na Twitchi a nebo v zahraničí a teďka už je to konečně i u nás. Kdybyste neviděli, co je to členství, tak je to něco jako předplatné, máte tam dvě možnosti, mám je tam rozepsané, vysvětlené a je to tak jakoby, abyste mě mohli podpořit a budete mít výhody na streamu, což si myslím, že i využijete, takže to budou být ty emoji a vlastně budete mít před jménem i takovou ikonku s Mkem a je to strašně roztomilý. A třeba jedna z výhod je také, že si vás můžu přidat na Robloxu, do friendu, takže spolu můžeme i hrát a budete prostě v mém friendlistu. Právě vedle mě uvidíte tabulku, kde vlastně vidíte to členství a všechny výhody a úrovně a všechno, co tam je vlastně napsanýho. A to vlastně bude všechno, co jsem vám chtěla říct a doufám, že mě třeba podpoříte a budu se těšit na další videjka a spolupráci s vámi. Takže se mějte krásně a čus!